Čet! Jdeme si googlout na Sibíka. On začal na mě reagovat na mě, ten Parchan teda, jak jsem dneska slyšel. Tak to teda ne, Sibiřané, takhle by to nešlo, kamaráde. Já můžu reagovat jenom já na tebe, ty na mě nikdy. Nikdy. Aha. To, co se šíří na internetu poslední dobou, je pravda. Koluje to dlouho po internetu, hodně lidí mě ji označovalo, hodně lidí se mě ptalo, hodně lidí mi psalo. Budu v Clashi, jdeme se na to podívat. Tady vidíte Snakese, což je... Sibiřan... No tak hele, jakoby, do Clashe by šel jenom se mnou, jo, to už říkal jako několikrát, takže možná, že kdyby nám dali tučný konto třeba 500 000, aby jsme tam šli, jako. Můj dobrý kamarád, viděli jsme se párkrát, bavili jsme se o nějakých problémech, říkal mi, že má doma nějaké problémy, je to dobrý kamarád. Takže já jsem Hagrid. Herec Hagrida umřel a což mě mrzí, poprosil bych o jedno tučné F do chatu pro... Čete, ty vole, to je jako, je halusno. Jako za poslední měsíc tvé umřelo hrozných ty vole jmen. Za kus to vyplejtvá všechno. Po herce Hagrida. Tajemnou komnatu jsem opět otevřel. A můžete mě s***at. Pomalu stejsi ty vole, co tady děláš ty vole, za pár dní máš zápas ty vole. Jdeme trénovat. Se Snakesem to jsem jednou spároval, jelikož jak jsem říkal, budu v Clashi. On mi chtěl otevřít mou tajemnou komnatu v moment, co jsem k němu byl otočený zády a předkloněný. Já jsem mu řekl, hele Snakesy, já chápu, že to rád, jakože ty tam tajemné komnaty otvíráš, ale nejsem ten člověk. On to pochopil, kdyby to nepochopil, tak mu prostě dám pěstí. Jak jednou řekl jeden básník, nemám nic proti gejům, protože how can I be homophobic, protože takzvaně my bitch is gay. Ty vole, plavec chce utopit, jo, ty vole. Tady vidíte. Plavec chce utopit. Kamo, ty jeho hlášky jsou úplně super. Ty jeho hlášky jsou úplně úžasný. Jako v tom tom, když tam byli společně. Co tam on řekl, ty vole? Jak to tam řekl do píči? Jak otevře, ty vole, tu Narny, vole, a hodí ho tam. A ne, že to zavře. Že to celý zavře a ten klíč hodí do prdele a Snake za ně, ty by si především měl zavřít hubu. To bylo úplně nejvíc, to bylo nejvíc, kámo. To je intro, krásné, a zde je můj oblíbený kamarád Tadeáš, který mi taktéž nedávno psal, jelikož oblíbenkyně nás všech bych řekl, mě nevímá, jelikož my jsme... Ježíš, já doufám, že Tadeáš mi nepsal, ty vole, Tadeáš, jestli mi napíšeš, ty budu znaš Instablok, jo? Protože s takovýmhle intimo tam já se bavit uvak nebudu. Si pak jsme otevřel ledničku s nutilou, ty... kámo, to bylo to že prej já hubnu, no on hubne, když spí. Já tebe Snake se miluju, kámo, to bylo nejlepší, jako, to bylo fakt jako nejvíc, to bylo nejvíc, jako to... V podstatě from haters to lovers jsme nejoblíbenější pár roku 2022. POV vyhodí tě z bytu za špatně roztříděný odpad. Já jsem jí tady napsal, můžeš ke mně zlato. Nějak se tam bavila s Tadášem a takhle. Tadáš mi posléze psal něco málo, že mám jí zavolat nebo něco takového. Moc jsem to nepochopil. Každopádně tohle je pouze k Tadášovi, že mě psal teď 2 dny dozadu. Jsi psal. Krásný kop, to jsem ho naučil já. Nádherný. Divím se, že dokáže vyskočit, ale... Už na ten starou asi... Já taky, teď jsem to kámo chtěl říct, vole. Na všoupe v klidu, ruce za zádama, to tam vidíte. A on se najednou proti mě rozeběhne, jak jsem uspěl ruku, chtěl jsem tam poslat granáta. Snakes umře. Bohužel se netrefil, jelikož všechny své body dal takzvaně do postavy a nikoliv do přesností. Tady až je sice... No jo, no. Jako všech jsem fidget. Prostě to dáš do síly, ale obratnost a inteligence, ta trošku valá vázna, jako no. Postaven tělesně jako Herkules, ale nedokáže se trefit, bohužel. Měl maxovat nějaký jiný stat. Ano, tohle... A tohle se stalo, víte kde? Když se tam poprali, jak tam vzal tu skleničku a chtěl, nebo co byla lahvička skleněnou a chtěl Snake se dát po hlavě. Toto se přesně stalo. Fuj na tady tu špínu, ty kokot. Fuj na tebe, Tadeáši. To je taková tajná ingredience, tohle doteď bylo neveřejné, ale to tady ukázali. V zápasu Tadeáš proti Snakesovi se budou používat baseballové pálky, proto tady můžete vidět, že trénuje s baseballkou. Až se do něho kopl, protože to je prostě ulice. Snakesy, to se ty? Bylo možná trošku rasistické, jelikož... To chudák neunechává, ty kokot. Třikrát do něj bouchnul a už konec. Necháme to být, to je věc Tadeáše, jak on to řeší. Ať je takový nebo takhle, prostě nepocení určitě, i když má ten Tadeák veselý jakoby, jako potenciál jakoby aspiku nebo já rosolu. Velmi správně, tohle jsme tak... Takže
takže řešili, měli jsme takový menší briefing, řešili jsme, co budeme dělat se Snakesem v momentu, co mu napěstí, ono se to začne vlnit a ta tlaková vlna odrazí Snakese. Já jo. Jste kokoti, ty vole. Jste takový kokoti, to není možný, vole. Myslím, že by si měl opravdu už tu ledničku s tou nutelovou zavřít, vole, mám, aby ti měla schovat do špajzu, vole. A ti tam připraví hamburky, vole, brokolici, vole. Brokolice mimochodem je strašně super zelenina. Tady vidíte hezké kopy. To může stát bojovník, když se to dá srdce vůle a můžu předat pěkný výkon. Tohle, pokud někdo nepoznáte, tak je takzvaně technika ožeralý pepík. Sice ten název může indikovat, že je to nějaká dehonestující technika. Tohle je technika většiny otců v České republice po, dejme tomu, čtyřech plzničkách a nějakém tom škopku slivovice. Představte si, že zde stojíte vy jako malý. Toto je váš nevlastní otec. Všem lidem, kterým jsem teď způsobil PTSD, se z hloubky duše omlouvám, ale musel jsem vám to ukázat. Já jsem si zrovna říkal, že potřebuju nový boty z hadí kůže. Tak je tam sundám, slíknu tě z kůže a udělám si nový hezký lakýrky. Ježíš, popadám se za břicho, Mimochodem u tohohle jsem byl, tohle jsme řešili s Tadášem, tohleto jsme vymýšleli asi 2 týdny, to s tou hadí kůží, protože to je indikace toho, že on ho stáhne z kůže, jelikož Snake si had. Nyní se prosím pěkně podíváme na část, kde jsem já a vysvětlím vám, oč se jedná a proč jsem se rozhodl, že budu trenérem všech účastníků Clash of the Stars, včetně Jakuba Jíry. Necháme všechny zlosti za námi a já ho dostanu do pořádné fyzické kondice. Reálně si o něm myslím to, že prostě je strašně blbej, jako co si budeme tady nějakej. On je prostě eventuálně fakt jako prostě tak blbej, že kdyby byl o půlku méně blbější, tak bude pořád blbej. Tenhle ten učitel, vole, nebo co to je, ty vole, němčiny, tak to je ale naprostej halus, ty vole. Kde se tady ty lidi berou prostě? Já jsem teď viděl několik úryvků na TikToku, co on dělá, vole. Co on říká? A jako to je masakr. On tam říkal něco, jak mlátil nějaký dítě, ty vole, a jak pak se začalo chovat nebo něco takovýho. A pak tam je nějaký názory, vole, zase na všechno, co se tady v Česku děje. A kam on je, ale úplně jako mimo realitu. Co se týče přípravy, tak mě je to tak, že vlastně teďkon jakoby jsem byl po 6. s váma, že jsem měl 4 tréninky, když potom bylo Before Clash, tak jsem byl na 5. tréninku, pak jsem ta chvilku... Zde již můžete vidět mě, rozhodl jsem se, že tedy budu mu pomáhat s lapama, jelikož box není jeho nejsilnější stránka, jelikož tady Matouš je spíše intelektuálně založen. Ty vole, ty jsi docela macek, ale ty vole, Sibiřané, ty jsi ale macek! Michal, bylo mi řečeno, že musím prostě hlavně přibírat. Vidíte, tady koupil jsem si dokonce novou kuklu, já si přemístím tady webkameru, abyste mi pořádně viděli do mého krásného obliče. Dám se... Ty jsi docela přibral, ty vole, za posledních pár dní, Sibiřané, ale... Ty jsi ale macík! Tady mě vidíte, tady vidíte ten pupík. Dej mi přijat, Sibiřan, trošku pomoct. Správně, tady já jsem chtěl, aby když už nedostávám zaplaceno, tak aby mi dal nějaký shoutout, aby mi zpropagoval. Říkal, že mlátil mámu, aby jí srovnal, tak mámu, kámo, ne děti, ale mámu říkal, jo, že mlátil mámu ty vole páskem nebo co? Halus. Instagram, což zafungovalo. Tady mi přijel Sibiřan trošku pomoct s přípravou na tu malou fazoli, kterou musím rozvrtit, takže doufám. Ty vole, ty jsi jaký kámo čangus. Přesně, já jsem mu chtěl pomoct, protože jsem si říkal, hej, pomůžu bližnímu svému, jak je psáno v Bibli. Že to bude dobrý, protože fazolka se má na to těšit. Jsem tady ještě někde, už tady bohužel nikde nejsem, už nemám více screen timeu, jsem jako zkrachovala česká herečka, která se dostane maximálně do ulice. Ukázka toho, že ano, budu v Clashi, jsem tam jako trenér, budu tam povzbuzovat lidi a zároveň jsem si řekl, že si střihnu zápas s nikým jiným než s Čekloudem, což je taky důvod, proč Čekloud teď začal cvičit. Tohle byl Joik, hahaha, vtipek. Řekněte mi, jestli jsi úplně d***ní, kamo, že se lidi fakt mysleli, že to jsem já. Ty jsi to nebyl ty vole, Kámo, tak teď mám zklamání v očích. Tyto zklamání očích nesu nám, protože jsem fakt čekal, že to seš ty, kámo. Ty vole, lol, tak to nic. Jebe, people set, kámo, tak to, jako kámo, ale to nemůžeš takhle, jako tak, ale teď tam byli, jsme tě viděli. Tak kdo by to asi mohl být jiný pod tou maskou, jako chceš mi říct, někdo má stejnou masku jako ty? Jako myslíš si, jako že to, what the fuck? A teď jakože mě to řekněte na rovinu. Koluba mě označil ve storíčku, ten záběr, co tam byl, ten mě označil, pak mě Lesy dokonce označil a jsem si říkal, hej, dobrý, vtípek v pohodě, ale ti lidi tomu fakt začali věřit, ty vole, a ono to ještě bylo na TikToku a ti lidi tomu fakt věřili, já jsem si řekl, hej, a vy jste jakože podle mě. Od prvního Clashe opakuju, že bych tam nešel, kamu lidi tomu fakt věřili. Ale tak hele, takhle, Sibiřané, kdybychom šli proti sobě a dali nám 500 000,
Tak asi bysme tam mohli jít, ne? To by bylo v pohodě. Jako každému, kdyby nám dali 500 000. To by šlo. Jak by řekl DJ Kinger, objevíte si informace, tak vám teď řeknu tady pár věcí. První věc, nevlastním skoro žádné barevné oblečení a to barevné oblečení, které vlastním, tak nosím jednou do měsíce a to jenom doma. Nikdy za poslední 2 roky jsem nevyšel ven v ničem barevném. Druhá věc, já chápu, že jakože... Jak jsem obrovský masivní svalnatý, tak tam je nějaký tuk k tomu. Ale tak tohle mě docela urazilo, Borče. Typek má full on pupek. Trošku mě to možná ty vole raní. My jsme se bavili ty vole se Sibiřanem a on říká, že každý den chodí doma posilovat, vole, jebe mu. Jo, a pak tam jde nějakýho ty vole čanguse. Milo, možná trošku jsem byl dočený. Další věc, já nevím kolik, ale typek vypadá, že má tak 2 metry. To souhlasí, jo, já mám v realitě taky 2 metry, takže... Prosím tě, Sibiřane, ty jsi takovýhle prcek. Jakože fiška, takhle souhlasí, ano, to. 100%. A poslední. Kámo, já jsem malej, jo, ale Sibiřan mi někde pocať. Jo, jenom abych chtěl říct. Jenom to prostě říkám. Věc, kterou jsem hodněkrát zmiňoval, tak je peněžitý aspekt. Protože vy víte, já jsem vám to říkal, byl jsem zvaný do prvního kleše, kde mě zval přímo Jíra. Přijeď, budeš mít VIPčko, blablabla. Já mu řekl, ne, já to nebudu podporovat. Několikrát jsem říkal, že nabídka, kterou bych přijal, by musela být multimilionová. Tohle to může znít sebe více, vole. Namyšleně, přemýšlejte nad tím takhle. Nějaké ty střední karty, kde bych byl já, by dostávali od 100 do třeba 300 tisíc. 40% není ani tvoje, to je státu, vole. To je socka, zdravka, DPHčko. To může pryč. To znamená, že ti zbylo třeba 180 z těch 300 tisíc. Náklady, jako je trenér, strava, gym, cvičení, všechno okolo. Ale takhle si myslím, když to tak vezmeš, jo, kdyby jsme šli proti sobě, tak bychom se mohli na to vykašlat a prostě v první sekundě toho zápasu bychom se mohli jako odklepat oba. A měli bychom prostě jako půl míč a šli bychom do prdele. A nemuseli bychom platit nic a to je úplně jednoduchý, ne? To by mohlo být. O, a co to dobře počítá, je těch 80, takže bys měl 100 tisíc. 3měsíční příprava, to znamená 100 tisíc na 3 měsíce. Já se omlouvám, ale nebudu si ničit reputaci, zabíjet čas a dělat ze sebe debila za 33 tisíc čistého měsíčně. Věc, co jsem si uvědomil až teď, když jsem se stal trošku časově vytíženým, že kamo, čas je třeba nejcennější věc. Máš jakože zdraví je hodně cenné. Což je další věc, kam on, jako já se nepotřebuji zranit, víš co, mám toho teď jakože fakt hodně na řešení, do toho zajebávat čas, ty vole, cvičením, vole, MMA, nebo učením se MMA v podstatě. Finální slova, jestli mě Clash opravdu tak moc chce, 8 milionů, to by mi zbylo třeba 5 milionů, za to už bych si koupil byt nebo barák, dejme tomu, 10 milionů, jo, zaokrouhlíme to, 10 míčů, 180 tisíc čistého, což je těch 300, vole, hrubého, je hodně peněz, ale není to hodně peněz, když tím zadáš všechen svůj čas, vynaložíš do toho všechnu svoji životní energii, za sebe uděláš úplného debila. Podíváme se na jednu věc, co mi teď přišla na Discord, jak se chová třeba tady ten Matouš. Tady to na tohle. Ona věděla, já jsem jí měl vycvičenou svoji mámu, já jí mám vycvičenou. Jo, to je ten klip, kámo, to je ten klip, o čem jsem před chvilkou mluvil. A cekla, tak dostane opaskem, ona už to ví, už je to a taky už afertik a drží hubu a nedovolí si jim říct vůbec nic. Já jsem si ji vycvičil a tak je to v pohodě. A že by si neumíte vycvičit rodiče, to není ale můj problém vůbec, víš to. Takže s tím... Doktora Nešpora na tebe, ty zmrde. Jako reálně, doktora Nešpora na tebe. Víte, kde je Nešpor? Pan Nešpor, kdo to je? To je ředitel Bohnic. To je ten chlap, co dělá videa na YouTube, kde jak se směje Veverka, jak se směje Bulldozer. Tak tenhle ten borec je ředitel Bohnic. Nebo nevím, jestli teď, ale vím, že byl. Normálně, kámo, zkus si někam zajít a promluvit si s někým. Protože ty nejseš normální. Ty to nemáš hlavě v pořádku, že je to bohnica dálnic. Těmihle lidmi se spojovat úplně nepotřebuju. On ten typek vole je docela normální a vím, že tohle to hraje, to jste viděli na té tiskovce, kde se potom prořekli, protože furt byli na majku, nevěděli o tom, že jsou furt na majku a prořekli se vole, že to celé bylo sfingované, ta tiskovka, oh. Jakože ty beefy vole, že to byl fake beef, což nemám rád fake drámu. To jsem nevěděl. Má to domluvený, jako aby to bylo jasný. Takže Lesy. Nebo vole, nějací ti Poláci, co to pořádají, jestli chcete, 10 míčů jsem váš. To jsem nevěděl, aha. Jo, takže takhle to dělá, no tak to potom, jo, to pak nemusíš do Bohnic. To potom jsi chytrej, aha. Jo, takhle, ty vole, kámo.